zdravíme vás od nás, z našeho krásného domova. Dneska si zacvičíme něco speciálně pro dámy, který chtějí pěkný zadečky, takže jdeme na to. Přeskočili jsme naší klasickou rozcvičku, kterou jsme ukazovali v předchozích dílech a ta pro nás zůstává v podstatě furt stejná. Jo? Tak, když jsme se dostatečně rozhýbali a zahřáli, přijdeme ke cvičení jako takovému. Začneme klasickým základním cvikem a to je dřep. Dřep můžeme dělat buď na úzko, na šířku pánve, někomu vyhovuje širší postoj, někomu dokonce ještě přes ramena šířka, patama dovnitř, je to jedno. Jo? Jde jenom o to, jaký svaly zabírají. Terka nechá nohy souběžně s kyčlema a začne cvičit. Dolů je nádech, nahoře je výdech. Když jdeme nahoru, snažíme se mít pevný bříško, stažený zadeček k sobě, pata, špička, stejně přilepená k podložce. Jo? Ramena tlačíme dozadu, dolů, lopatky k sobě. Neprohybáme se v bedrech. Jo? Kolena směřují za špičkama, to je strašně důležitý. Nádech. Výdech. Limit pro opakování se neklade, doporučuji kolem 20 opakování za svojí vlastní váhou. Komu to pak nestačí, je dobrý použít nějakou zátěž, třeba činky. Když jsme si udělali dostatečné dřepy, pustíme se do druhého cviku, který je trošku náročnější, na zapojení více svalů, středu těla, bříško, ramena a prdelka. Začínám pohyb. Když jdeme dozadu do nabití, je to s nádechem, když přitahujeme kolínko nahoru k hrudi, je výdech. Snažíme se křížit trup tím, že nám ruce jdou do levé strany s pravou nohou a pak naopak. Paráda, vše z boku. Nádech, pevná stabilní noha. Opravdu ten pohyb dějte pomalinku, kontrolovaně a ucítíte, jak začíná pracovat bříško, jak začíná pracovat stehno, jíždě. A záda. Když jsme dokončili tento stabilizační cvik, v druhém pořadí jdeme na třetí cvik, kde si uděláme klasické výpady. Jo, zabírá nám tam přední strana stehne, zadní strana, vnitřní, hýždžový svaly, lejtka a svaly vůbec celého bérce. Jsou možnosti buď dopad na špičku nebo na patu. Když jdeme dolů, jdeme pro nádech, když se odrazujeme nahoru, jdeme s výdechem. Snažíme se neprohybat v bedrech, pevný bříško, lopatky zase u sebe a ramena dolů. Když jdeme přes patu, funguje nám vnitřní strana stehen a když jdeme přes špičku, jako první nám se aktivuje přední strana stehen. Jo? Nádech a výdech. Na každou nohu po 12 opakování zase ve třech sadách. A ty cviky by měly jít postupně za sebou a to bych bral jako jednu celou sérii. Když jsme odvedli fyzickou práci, tak si ty svaly dostatečně protáhneme. Začneme hýždžovým svalem, s tím, že dáme kotník na koleno, tlačíme dolů do kolene, cítíme hýždžový svaly a svaly kolem kyčelního kloubu. Pro koho by tady ta varianta byla těžká, může si sednout na židli nebo na něco vyvýšeného a postupuje stejně. Jo? Dolů tlačím vždycky s výdechem, pár vteřin vydržím a povolíme. Tak. Když jsme si protáhli hýždžový svaly, začneme protahovat přední stranu stehen, která nám fungovala u těch výpadů třeba. Důležitý, koleno nepřekrývá koleno, pánev tlačím dopředu, neprohybám se v bedrech, pevný bříško, jdu k sobě a s výdechem zatlačím pánev maximálně před sebe, aniž by se kolena hly z místa. A to na každou stranu a povolíme. A když jsme udělali přední stranu stehen, uděláme si zadní stranu stehen a vnitřní stranu a půjdeme na jednu nohu. Špička směřuje k nebi. A maximální úhel mezi nohama. Jo, minimální je aspoň těch 90 stupňů. Pevný bříško a pomalinku přenáším váhu z jedné nohy na druhou. A můžu si pomoct samozřejmě rukama, jo? Aby vám z toho nevznikl posilovací cvik. Tak doufáme, že jste si pořádně zamakali a
příštím díle se zaměříme malinko na pány a jejich přednosti, tak se máte na co těšit. Ahoj. Ahoj.